Přeji vám dobrý večer. U mikrofonu Tomáš obořil Forex Trader. Sejdou se takhle členové rady České národní banky a jednají o tom, jak posílit českou korunu. První člen rady navrhuje: Pojďme tu českou korunu udělat do ní takovou dírku a nalejeme do ní kus zlata. A všichni se ofrňují: Ne, ne, teď my nemáme tolik zlata, to nemůžeme udělat, nemůžeme, nemáme tolik zlata. A tak vystoupí druhý člen uh, Rady České národní banky a říká, víte co, pojďme do toho udělat ty dírky dvě a nalejeme do toho stříbro. A všichni zase remcají, ne, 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 nemáme tolik stříbra, teď nemáme ani tolik stříbra, prostě nemáme tady v rezervách uh, tolik kovu. Máme tady ještě nějaký Ečka, ty nám ještě na 3 čtvrtě roku vydržej a ty tam prostě narvat nemůžeme, to jsou prostě jenom nějaký jedničky a nuly nebo papírky. A tak se zvedne třetí člen a, rady České národní banky a řekne. Víte co, chlapi, já mám nápad. A ten nápad je fakt skvělý, teď mě napad. <laughs> a tak se všichni zaposlouchají a bydlivě očekávají, co vlastně řekne, s čím přijde, co promluví ten třetí a, rada České národní banky a, a on řekne, chlapi, uděláme to takhle uděláme do toho čtyři dírky a budeme to prodávat jako knoflíky. Cena knoflíku je asi 10 korun, takže to znamená, že podle mých odhadů bychom mohli zvýšit hodnotu české koruny desetinásobně. <laughs> takže a to byl samozřejmě vtip, ale myslím si, že takhle nějak by ta rada neformálně mohla klidně a probíhat. Každopádně dobrý nápad, pokud jste mě teď třeba poslouchali, bylo, nebo někde prostě jinde, kde si nevíte rady, jak to vymyslet, tak tohle je skvělý nápad. Udělejte do vaší národní měny, ať už to je cokoliv, čtyři dírky a prodávajte to jako knoflíky, protože určitě ta hodnota těch peněz bude vyšší. <laughs> Já bych se dneska chtěl bavit trošičku i o zlatě, protože Uh, to je právě to, To je právě to, že proč naši členové neměli co nalít do té jedné dírky, že? No, uh, to bychom se mohli dostat i někam dál. Ale teď jsem myslel samozřejmě tu jednu korunu. A kde oni vlastně nemají tolik zlata, aby mohli tu a tu dírku vlastně v rámci uh, té měny vyplňovat. Česká národní banka je za tuto věc v posledních týdnech docela ostře kritizovaná, protože je to snad jediná národní banka centrálního typu, která nemá vlastně ve svých zásobách nějak moc zlata nastupující vlastně guvernér Aleš, že jo, tak tento jakoby navrhoval někde předtím, než, než vlastně nastoupil, ale nic se neděje. Ale co se děje ve světě je to, že v podstatě všechny všechny národní banky celého světa od prostě nějakých nejzaších, nejvzelenějších ministátečků až, až, po vlastně ECB a USA, tak ti všichni jsou hodně na nákupek, takže nakupuje se vlastně do rezerv hodně zlata. buď to je doplnění, protože v rezervách prostě zlata ty nějaké zásoby, které jsou limitní, nějakým způsobem došli, a nebo je v tom nějaký nápad, co by se třeba mohlo dít v příštích třech až pěti letech a má to třeba nějakou funkci, takže uvidíme. Ale jako myslím si, že i Česká národní banka by se do toho klidně mohla pustit. Protože bychom měli věřit tomu Robertovi Kiyosakimu. Protože Robert prostě říká, že půjdeme úplně do vesmíru, jo? tak já bych tomu možná věřil. Já se chci s váma dneska podívat vlastně na tu věc technicky. A my tady vlastně už žijeme nějaký třetí měsíc po vlastně vypíchnutí tady té nekline na podvojitém vrcholu na Mantle a já bych vám chtěl ukázat scénář, který si myslím, že je nejpravděpodobnější. Um, bohužel pro, pro nákupy nebo to nebude asi jako úplně dobré, ale myslím si, že ten scénář, no ukážeme si. Každopádně, co se tak všiml, a když se, vždycky, když se s vámi bavím o zlatě, tak jste rozdělení na takové dva tábory. A jsou to takové jako klasické, logické dva tábory, kde samozřejmě v jednom táboru jste vy, kteří už máte za to dáno nakoupené, třeba za 1000 dolarů, nebo 1200, nebo za 1400, nebo 1500, to je úplně jedno. Kde vlastně v tomto táboru převažuje, převažuje to, že paradoxně teda, paradoxně, tak tady v tom táboru převažuje názor, že cena zlata už je poměrně vysoko a pravděpodobně uh, bude klesat, což spíš bych čekal takový ten efekt, tak jsem in the position, takže jsem vlastně fanouškem, zamilovaný do pozice a budu tomu věřit. A cokoliv napíše Robert na internetu, tak budu prejzovat, ale je to naopak. a pak je tady vlastně druhá skupina, co se tak s vámi bavím, kde vlastně v tom zlatě nejste a, a vlastně paradoxně si myslíte, že ta cena zlata vlastně půjde uh, ještě výše. Já sám jsem ještě pořád v tom druhém táboře a myslím si, že cena zlata půjde nejprve výše a potom níže. Takže jsem tak jakože pod obojí. A uh, já vlastně to tady budu takom ukazovat, tak bych chtěl jenom upozornit, že se jedná pouze o můj názor a vlastně pohled na věc se zlatem, nikoli však jakékoliv investiční nebo obchodní doporučení, tak to je asi snad jasné. A zlato vlastně v posledních fázích jsme si komentovali tak, že ta cena vlastně vytvářela dvojitý vrchol, kde ten počátek této formace vlastně přicházel už v srpnu, srpnu roku 2020, takže už to je docela jako díl. A ten druhý vlastně přicházel, myslím, že to byl nějaký duben, květen, 2021. Ten vrchol je samozřejmě cirka okolo těch 2000, 2050 až 2090, něco takového, Takže tam jsme to jakoby zkoušeli. Ale zřítili jsme se, ale tomu se asi nedá úplně říkat zřícení, pokud se na to třeba nedíváme z hodinovky, že jo? samozřejmě zde je to jako normal, normál, normální pohyb. A tady vlastně byla ta neklajna, a co je důležité asi říci, je, že když se podíváme e, směrem e, doleva, tak ta neklajna se tak zhruba vytvářela na nějaké středové hranici tady vlastně toho nějakého původního paternu, který vlastně zhruba vypadal odsud směrem e, sem. Já se v tuto chvíli osobně domnívám, bohužel tedy e, pro náš tábor, že e, celá zlata se podívá výše. E, asi bych se neodhadoval e, vlastně dělat tady nějaké výhledy toho typu, že prostě paje na 5 tisíc, že paje na 10 tisíc, na 50 tisíc, si fakt asi může dovolit jenom člověk, který už má jako fakt hotovo v té Americe. <laughs> takže já bych, já jsem si tady pro ty účely, protože tady toho moc, nebo dále neuvidíme, neuvidíme tady vlastně celý ten graf, ale hlavně já tady nemůžu odsunout graf, bohužel, výše než na kurz, Uh, nějakých 2300. Možná, že nám to i něco říká, že se na třeba půjde pouze na 2300, uvidíme, ale mt 4 mě dál nepustí, takže jsem šel na uh, Trading Economics a vlastně našel jsem si tady uh, tenhle ten chart, uh, vlastně all the time, uh, někdy od roku 1967 8 a až vlastně uh, směrem dál, resp, RESP samozřejmě od roku 1971, že jo? A ten graf mi teď poslouží pro to, abych vlastně tady mohl rozkreslit, jak to vnímám. A já jsem si ten graf hodil do, do malování a vlastně nechal jsem se tady ten prostor, který budu potřebovat jako využít. Jo. Takže podle mě, co se vlastně bude dít na tom zlatě, co je asi nejpravděpodobnější scénář, takhle dřív vám namaluju scénář, který bych si přál. Ten scénář je Pretty Simple. A je to vlastně scénář uh, momentálně aktuálně padající ceny zlata, třeba s někam sem. Tak to je samozřejmě moje přání. Říknu vám, uh, vám nakreslím uh, scénář, který si myslím, že je spíš takový jakože realističtější uh, při současném stavu světa a uh, vlastně i toho technického stavu uh, aktuálního zlata. Takže já si myslím, že ta cena to vezme takzvaně na tři doby. Abych to tak jakoby vysvětlil, tak myslím si, že tady v té vysoce volatelní době, kdy jsme se vlastně dostali někam pod ty dva nebo lehce na dva tisíce dolarů za onci, tak si myslím, že to vezmeme na tři doby. A to bude znamenat, že my vlastně pravděpodobně se tady budeme potulovat ještě nějakou dobu někde mezi kurzem 1700 až 1800, následně vlastně poté, až tohleto zvládneme, tak si myslím, že bychom se mohli začít pohybovat výše a vlastně mohli bychom udělat třeba něco podobné, v podobném stylu, následně bychom mohli udělat něco v tomhletom stylu a vlastně na tři doby pro mě znamená, že bychom tady mohli protože ta doba se bude zkracovat, tady nějaká doba vlastně toho sedla, tady v rámci toho grafu, tak tady by to sedlo, nebo ta doba mohla být zase jakoby ukrácená, mohlo by to být takové zakřivení časoprostoru jako ve vesmíru, takže se vlastně zkracují ty dráhy a mohlo by to jít na třetí dobu, což by vypadalo zhruba Nějak takto. Na tři doby i proto, že by to vlastně technicky potom mohlo odpovídat nějakému bodu, který by se dal kreslit snad takto. A vlastně tenhle ten bod by mohl být takovým zásadním možným bodem, řekněme, krátkodobějšího obratu, typu obrat třeba na dva roky, něco něco podobného, kde by jsme vlastně. Mohli následně započít nějaký prudší výpad směrem dolů, a ono by to vlastně celkově potom bylo takovou, řekněme, formací nějakého klínu nebo klínovou formací, která by se vyvíjela tímhletím způsobem a tady by podle mě teprve začal nějaký jako větší výprodej. Nejsem si úplně jistý, že nějaký velký výprodej přinese tenhle ten dvojitý vrchol z hlediska D, ale třeba z hlediska měsíčního nebo, nebo týdenního timeframe, by potom tenhle ten clean správně vlastně nakloněný, ho tady vlastně ještě a jednou překreslím, aby byl, aby byl zralejší a viditelnější. Takže vlastně to je ta horní část, tohle by byla ta dolní část. Tak samozřejmě z toho měsíčního timeframe by to mělo mnohem větší koule a mělo by to jakoby větší asi tendenci potom třeba udělat větší korekci a podívat se někam níže. Myslím si, že je asi naivní myslet si, že třeba zlato půjde se znova podívat třeba na nějakých tisíc dolarů za onci. Myslím si, že doba se posunula, že to, co byla ještě před pár lety tisícovka, ať už, ať už to je tisíc čehokoliv prostě, tak dneska už to je dvoutisícovka a myslím si, že ta dvoutisícovka tak nějak bude pořád v nejbližších letech nějakým středobodem nebo bodem vlastně průrazu a návratu, pro tenhle ten instrument, pro uh, trh uh, se zlatem. Takže tady by to mohlo dopadnout tímhletím způsobem. Úplně nejpravděpodobněji bych tak typoval, že by to vlastně tady na tom háčku asi vlastně na třetí dobu a uh, mohlo dopadnout dokonce i tak, že tam samozřejmě může přijít nějaký fake. Já zkusím naznačit uh, ten fake třeba takto kde by mu to asi i slušelo, ono by to pak bylo trošku pinové, ta cena by se nedechla, pak by mohla i silněji vydechnout a dávalo by to docela e, smysl. Takže ten trh se zlatém vidím momentálně tímhletím způsobem a tak v podstatě i Česká Národní banka jako jediná na celém světě, která ještě nezapočala žádnou akci a my všichni, kteří spadáme do této skupiny tak též, to znamená my, kteří jsme nezapočali ještě žádnou akci, tak pravděpodobně ještě budeme mít šanci. Ale uvidíme, jak moc agilní ten trh bude, jak se bude vyvíjet war, jak se bude vyvíjet v podstatě celý ten válečný konflikt, protože samozřejmě v dobách války, tak to zlato má svoje koule a má, má, má svoji funkci uh, pojistky. Takže pokud by se té funkce pojistky uh, ujalo trošičku více investorů, mohlo by to být trošku dramatičtější, ale uh, uvidíme. Takže takový je můj pohled na trh se zlatem a Příště, pokud si na to vzpomenu, tak bychom se klidně mohli podívat i na trh se stříbrem, který je neméně zajímavý, protože to je více i nejenom drahý kov, ale i více průmyslový kov. Třeba na zlatě se využívá tak zhruba maximálně 10% tady toho kovu do průmyslu nebo vůbec mimo nějaký jako investment a vlastně držení, tak u toho stříbra je to mnohem, mnohem více, je to takový i docela slušně průmyslové kov, takže bychom se na něj mohli i podívat. To je dneska vše, a přeju vám příjemný týden. A samozřejmě, zítra už je prosinec, tak dobře odpočívejte přes ty prázdniny nebo úplně optimálně, co je jakoby nejlepší dělat, tak je samozřejmě pořádně potrénovat, vyladit si strategii, najít si na to ten čas, sednout si k tomu a věnovat tomu nějakou energii a v podstatě přemýšlet a hlavně trénovat, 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 protože když je těžko na cvičišti, tak je potom mnohem lehčej na bojišti a to nové bojiště samozřejmě startuje, začíná s lednem roku 2023, což uteče jako voda. Hezký večer.